Wie sich ein Schweinguss fragt. Ist man sich diesen Dusche paschert sich ihm. Zkrát, pokud to chceš nějak komentovat, tohle není fake. Zkrát. Popakaj si. Nemoc. Jo. Pojďte nějak něco v toho kolám. To je musí zjevou moc. Pane Mosi, jestli do ní patře. Kámo, zkrát, myslím, že a mám se jaký posám. Teď se mám si kůži teďka. Tak se povím, jak je ho, tak tady. Kůži se teďka sám. A otočí to pojde, jak je zozí. Se zaukám. Kouku nám poté, že jsem s ním tancoval, takže by to bylo zajímavější. Ty měl jako jakou husi uši, když to ještě radši. Ale to je jako někde jiné, jo. Tak to už je sešení, když se nám viděl. Super kostí začal hned, když jsem na telefonu a dělal jsem nějaký video, jo, kdyby třeba někoho stíhnat. Skrát, tohle musí existovat. Tohle není fake, kámo. Já ti musím říct, já vím, že tohle není fakeový. Prosím, já jsem se do... Ne, prosím, já jsem se viděl dostat na Skrata a... Budu uvidíme, jestli já kecám, nebo... Ty se slyšelám... Kam to teď? Jsem se slyšel... Kam to je vážný pot? Kam to jste? To je poprvé, co já slyším. A vy taky. Mám ho si... Rychle musím žít. Nic se neudělal, sakra. Tedy patře. Tady se nedostane. Je to takový jako beton. To je na honoře. Tak to se až bude. Hej, pět. Já nemůžu co je dívat. Bože. Jak říkám, vyzvoj. Když se jenom dlouho díváš a váží zak, bude se popého. Ne, já se otočím. Já se neotočím nic, aby ti někdo viděl.
Vlastně. To ani fake. To není žádný fake tohle. Pomohl si? Když jsem ti tu tvoji otázku pověděl. Když jsi ti dělal, že si posunul, tak jsem nějak jako co? Co jsi poslal otázku? Ježiš, já jsem mu něco řekl, ne? Třeba nějak s tím má. Tak jdu vlastně. Ty už na to tady starý, jestli si nic nepovídám. A já mohu si tak, jak můžete se mnou, ne? Ty, co jsi zase, že jo, až to dáš upojit. Jaký někdo mám vidět, protože jen bíhaj. Tak kde je teď? Okno. Bůhá to, že jsem nebejšel. Super. Hombo se, vypatře, ne? Někdo vlastně. To už bude kusí. Je to tvrdý. Kam ne. Vím patře. Vy tohle nejfej, kámo. Já to musím ti Tomorrow is so